Zlínský podnikatel Roman Vaškuj byl začátkem 90. let mezi obchodníky s ropnými produkty pojmem. V polovině dubna 96 byl zatčen v souvislosti s podezřením z dovozu nezdaněné motorové nafty ze Slovenska. Brněnský vyšetřovatel Netík tehdy oznámil novinářům, že jde patrně o největší podvod za posledních 50 let a že předpokládá vazbu v trvání 3 roky. Roman Vaškuj skutečně téměř 3 roky ve vazbě byl. Poté byl obvinění zproštěn a dluhy ve výši téměř 1 miliardy jsou vymáhány po řidičích, kteří naftu pro jeho firmu vozili. Vzniklo podezření, že ten režim tranzitu, do kterého to bylo propuštěno na státní hranici, byl ukončený nestandardním způsobem. Podle našeho názoru se jednalo o falzifikáty otisků razítek. Případy byly předány orgánům činným v trestním řízení a celní úřady, které jsou kompetentní tady pro tu věc, prostě pokračují ve vymáhání té dlužné částky. Pravidla, která určují způsob, jakým se postupuje, umožňují, aby to byli třeba řidiči? No tak musíme vycházet z toho tranzitního celního prohlášení, kdo je tam uvedený. Takže kdo s ním vlastně obchodoval? Vy si myslíte, že ty peníze inkasovali ti řidiči nebo... Tam nikdy nepřišlo to zboží na třetí osobu. A tím majitelem teda byl kdo? Firma CVA. To znamená, že CVA si inkasovala peníze? Ano. A ničeho se přitom nedopustil? Podle celního zákona ne. A zřejmě podle žádného, jestliže je Roman Vaškuj venku? Ani podle trestního řádu, samozřejmě. Rozhodně se nedá říci, že by se nad případem zavřela voda. Jsou činěny konkrétní kroky, aby dlužná částka byla samozřejmě zaplacena, navrácena. Kolik bylo zatím vyměřeno a kolik bylo vybráno? V současné době počítáme, že bylo vybráno něco kolem 2 milionů korun. Ta celková částka se ovšem pohybuje v horizontu 1 miliardy a od té doby, kdy se ty dovozy uskutečňovaly, uplynulo téměř 5 let. Samozřejmě je to velice složitá situace. Situace opravdu složitá. Firma Romana Vaškuje platit nebude a dopravci také ne, protože nemají z čeho. A tak patrně zůstaneme opět o miliardu chudší. No rozhodně jsem žádnou naftu nezobchodoval, nic jsem nic neprodal. A moje spolupráce jako dopravce s firmou CVA byla taková, že jsem jezdil pro naftu, doslovnou naftu do Slovenské republiky a následně jsme ji převáželi do České republiky, kde firma CVA tuto naftu prodávala sama. My jsme fungovali jenom ve spolupráci jako dopravní firma. Já jsem tam konkrétně byl jako řidič, který uskutečňoval tuhle přepravu motorové nafty ze Slovenska. Na území České republiky jsme měli na hraničním přechodu určenou špedici, to byla firma CV, která nám vlastně určila, ke které špedici musíme jít dělat celní průvodky jako dopravci. Firma CVA Zlín měla svého celního deklaranta, který zajišťoval procelení tohoto zboží. Takhle to fungovalo vlastně celý 2 roky. Když se začali mít první podezření, že nebude úplně všechno tak čisté, jak se zdálo zpočátku? Když celní správa pozastavila zhruba asi 10-15 kamionů na týden plně naložených nafty a my jsme se dozvěděli, že to bylo z důvodu toho, že firma CVA dluží hromadu milionů na celních poplatkách. Za týden celníci kamiony propustili s naftou normálně ven z celnice a mohli to jet vyložit. Jakou roli sehrála celnice? To je právě to, co mě jako osobně teda nejvíc prostě zaráželo, že celní úřad po nás chce zaplatit ty ohromné peníze, tak kde byla vůbec nějaká kontrolní činnost celního úřadu, když tohle to fungovalo pomalu 2 roky, že si toho nikdo nevšiml, tomu vůbec se mi nechce věřit. Já jsem měl doma exekuci na celní delikt, který byl následně vyměřený, protože měl jsem neprocelených 11 fůr, což dělalo zhruba škoda státu asi 2,5 milionu. Proč by to dneska někdo měl požadovat na mě a nehledě na to, že jestli by to někdo na mě požadoval, tak je to vlastně moje likvidace, že jo, to jako vůbec to, co stát. A vlastně nejhorší je, že v tomhle případě to po mně požaduje stát. Odvezl jsem celkem pro zmíněnou firmu CVA 5 fůr, z toho 4 neprocelili, no a následky byly stejné jako u ostatních, exekuce, no a prakticky jsem skončil s podnikáním. Zjišťoval jste, kdo zaplatil co a daně z té jedné fůry? Podle mého názoru samozřejmě firma CVA Oil, protože firma CVA Oil byl
To bylo jejím majetkem, ta nafta, to nebyla majetkem mojich nebo ostatních kolegů šoférů, takže jedině CVA Oil. Ale jak to bylo, to je tajemství finančního úřadu. Jak se může jako člověk dívat na takovýhle právní řád? Jako to není právní řád, to je prostě právo silnějšího nebo něco takového. Prostě teda můžu říct, hrozný bordel to. To prostě snad je možný jenom v naší republice. Celníci tuší nebo ví, kdo vlastně je viníkem celého toho podvodu, ale že jako nejjednodušší je to prostě vymáhat po řidičích a po přepravních firmách. Já jsem se bránil proti celní správě, podával jsem trestní oznámení na pana JUDr. Lubomíra Žemličku z ministerstva financí, z generálního ředitelství cel. Všechno se zamítlo, všechno je prostě na nás, na řidičích, zaplatit. Na našich hrbech si někdo nahrabal hromadu peněz, ale teď se akorát musím bránit, protože jsem nic neprovedl, jsem nevinnej a mám zaplatit téměř 2,5 milionu. Je možné, aby ta celnice nevěděla, že tam 2 roky nejsou placeny daně, že není odváděno clo? Ne, to není možné. Celnice o tom musela vědět. Jezdím několik let ven a to, co vím, jako, tak si myslím, že to není možné. Museli to vědět a museli být trošku seznámeni s věcí a možná, že v ní hráli i svoji roli. Víte o tom, že majitel firmy CVA byl před časem propuštěn z vazby, vlastně téměř po 3 letech? No, to jsem se dozvěděl z tisku a z televize a rozesmálo mi to. Ruská firma Chiton tvrdí, že je další firma Romana Vašku je Kovitra vývozem nezaplacené ropy z Ruska poškodila o miliony dolarů. Několik měsíců před svým zatčením převedl Roman Vaškuj tuto firmu na Ladislava Částečku. Podle našich informací je Částečka ve vazbě a Kovitra v konkurzu. V konkurzu jsou i některé další firmy Romana Vaškuje. Podívali jsme se tedy do firmy, která v konkurzu zatím není. Na Štěpánské 33 v Praze má sídlo firma Kova s dvojitým V v názvu. Našli jsme zde jednoho ze společníků Romana Vaškuje. Ten se však dnes už hlásí výhradně ke Kově s jednoduchým V. Já bych ráda mluvila s panem Vaškujem. Pan Vaškuj tady vůbec není. Dvojitá Kova, jo? Jako taková nevykonává žádnou činnost, jsme odhlášeni. Na sociálce, na zdravotním, na ničem. A pan Vaškuj nikdy s náma nespolupracoval. A vy jste byl u toho zakládání? Ano, no, takže já jsem jeden, vy tady máte tohle z toho vytažený a já jsem tady tohle z ten. Já vás na to upozorním, to do toho tam nemá s Kovou Vojtou nic společného. To je jiná firma, jiný vlastníci a s panem Vaškujem to vůbec ani s Kovitou nemá co společného. A tak jsme se tedy vypravili na adresu jiné firmy, v níž je Roman Vaškuj uveden jako statutární zástupce. Sídlo má v Praze na Břevnově. Firma Korex tady u nás měla pronajatý dvě místnosti. Tady dělal ten bývalý ředitel policie Hofmann. Počátku to byl nějaký leasing nějakých aut, jo? Že jsem jezdili auta, že tady platili teda nějaký leasing a se udíželi, ale... Ten Montzár to byl ten příbuzný toho Macha. Pak tady vyhazovali nějaký věci, kde měli stavby čerpacích stanic, tak na to měli nějaký ty plány a takové věci. Úložiště pohonných hmot, další s firem Romana Vaškuje, CV Oil, zajed dnes prázdnotou. Pokusili jsme se o kontakt s Romanem Vaškujem na adrese firmy CVA ve Zlíně. Prosím pana Vaškuje. Ve středu odlítá na dovolenou. Na Kanárské ostrovy. Děkuju. Já si myslím, že by celá věc se měla co nejrychleji vyřešit, protože je v tom zapojeno dost jako lidí a dost nevinných lidí přichází o ty skromný malý majetky, který dělali a tyhle ty, co prostě přišli takýmhle způsobem k velkým penězům a nejenom v naftě, protože dneska toho vidíme okolo sebe hodně, tak ty si chodí po svobodě, jezdí si na dovolenou, lítají si na Kanáry a tak dále a nikdo jim nic prostě nemůže dokázat a jak to, že nám teda můžou. Zatímco se Roman Vaškuj chystal v sídle firmy CVA na Kanárské ostrovy, čekali jsme na něho na ruzeňském letišti. Marně. Ozval se nám cestou na letiště ve Vídni. No ne, já říkám, že jdu z Vídně. Tak to už se bohužel asi nepodaří teda to setkání, to mě mrzí moc. No já jsem se samozřejmě chtěla zeptat, jestli máte zpáteční letenku, anebo jestli nám zamáváte na rozloučenou. Paní Lorencová, já jsem byl od té doby, co mě pustili z vazby, zahraničí asi tak 20krát. Co říkáte na tu aktivitu teď té ruské strany, to znamená těch Poljakovců, co tam... No já jsem ani podal trestní oznámení v Praze, Kovitra jako taková, ta vyvezla, pokud já si pamatuju, máme 2 nebo 3 lodě v roce 91 a na začátku roku 92.
Ano, ano. Z Ruska, no ale to je všecko. Já, paní Lorenzová, v rámci objektivity, kdybyste kdykoliv cokoliv potřebovala, jo? Ano. Tak samozřejmě, až se vrátím, tak jsem